Takže, máme tady Kodla po zápase 7. kola 3. třídy B, Kolínské 3. třídy doma s Pečkama B. Vítězství 1-0. Takže vypadá to podle tabulky, že jsme zpátky na dobré cestě. Já si myslím, že určitě, že po dvou jako hodně špatných výkonech jsme konečně předvedli docela dobrý fotbal s hodně šancema, bohužel nevyužitejma. Dalo se na to i dívat, i když upřímně řečeno třeba soupeř byl podle mě slabší než Pláňany. Neříkám, že než Kruty, ale Pláňany byl určitě silnější než Pečky. Máme nějaký zásadní potíže teď s využíváním vyložených šancí? No, já si myslím, že to není jenom teď, že to jsme měli víceméně od jakživa a podle mě to začíná u přáteláků, jestli třeba jedem 6-0 a 20 gólů zazdíme a pak se nás to drží celou sezónu víceméně. Nepamatuju si zápas, bohužel, kdybychom proměnili 3-4 šance třeba ze 6 a měli bychom klid a nemuseli bychom se bát o výsledek. Je důležitý mít na 7. pokus první nulu? No tak určitě, myslím si, že určitě brankaře to trápilo i nás ve obraně, protože jsme dostávali, i když jsme dostávali, nedostávali jsme moc gólů úplně ze hry, bylo i hodně ze standardních situací, které se nám nedařilo pokrejt, ale určitě je to aspoň pro nás vzadu plus. Ztratili jsme teoretických už vlastně potenciálních 8 bodů, nicméně pořád je to 2 od čela. Takže jako relativně dobrý, ale jak moc těch 8 bodů, co jakoby chybí, jako může chybět třeba po podzimu? Tak já si myslím, řeknu klišé, že každý bod se počítá, ale určitě nám můžou chybět a myslím si, že jakoby jeden zápas se může pokazit, ale bohužel ty dva za sebou vypovídali o něčem, že ta forma asi není úplně ideální, ale nicméně to neznamená, že jsme se třeba teď nechytili a můžeme se udělat šňůru několika bodů, i když soupeři, co mám pocit, máme venku Jevany, pak doma Serenice, venku Nučice, takže to budou takový klíčový zápasy asi, ale nicméně nám nahrává do karet, že soupeři mezi sebou nečekaně si rozdávají body, tudíž nám členou teklo. Měl trenér před tímto zápasem nějaký zásadní proslov? No tak zdůrazněno, ale to jsme asi všichni věděli, že tenhle zápas je takový klíčový a že musíme vyhrát. A poslední věc, máte před sebou Jevany, to znamená takový nervový zápas, zejména pro některé naše nervnější hráče, takže jaký průběh očekáváš? Já si myslím, že to byl určitě vyhecovaný vzhledem k jejich vedoucímu týmu a tak dále, i vzhledem k minulosti, jak ty zápasy probíhaly. Ne všechny góly, co jsme dostali, byly regulární a tak dále, ale myslím si, že musíme udržet klidnou hlavu, i když si myslím, že to bude hodně těžké.